Milí přátelé, přeji vám krásný den. Jsme v matematice v 6. třídě. Tohle je taková příprava na krátkou prověrku na dopočítávání úhlů. Takže pojďme se podívat na několik úkolů, které vás v té prověrce budou čekat. První tři úkoly máme tady. Jsou to geometrické útvary. Poznáváte určitě dva trojúhelníky a jeden co? Čtyřúhelník. Jeden, dva, tři, čtyři úhly. Dopočítáváme ten červeně označený úhel, takže jak na to? Zkuste videjko stopnout, spočítat si a pak zkontrolovat se mnou. V obecném trojúhelníku musíme vědět, že součet vnitřních úhlů, jsou tam tři úhly, a součet vnitřních úhlů je kolik stupňů? Víme, že 180 stupňů. Takže když známe dva úhly, tak je můžeme sečíst, a ten třetí musíme dopočítat do 180 stupňů. Takže sečteme si dva známé úhly, 75 stupňů plus 45 stupňů, to bude kolik? 70, 40, 110, takže dohromady 120 stupňů. A ten úhel poslední dopočítáme do 180, neboli odečteme od 180 ty dva dohromady. Takže to naše alfa bude 180, to jsou všechny, minus 120 stupňů a vychází nám tedy 60 stupňů. Tak, to je výsledek. Kdybychom to zkontrolovali, čo, tak 60 a 45 je 105 a 75 je 180. Funguje to. Druhý trojúhelník tady má vyznačený velikostně jenom úhel 38 stupňů, ale tady ten symbol znamená co? Že tento trojúhelník je pravouhlý a úhel, který je takhle označen, je pravý úhel a ten má kolik stupňů? 90. Takže my teďka už víme, že tento úhel je 90 stupňů. No a řešíme to buď stejně jako tady, to znamená sečteme si 38 a 90, a dopočítáme beta do 180, anebo si řekneme, že když to dohromady je 180 stupňů, já odeberu ten pravý, tak nám na ty dva zbývá 90 stupňů. Jo? To znamená, tady ten úhel spolu s tím beta bude 90 stupňů. Tady ty dva. Takže beta bude 90 stupňů minus 38 stupňů, což bude kolik? 52 stupňů. Odpověď je, beta je 52 stupňů. Poslední je čtyřúhelník. Kolik je součet vnitřních úhlů ve čtyřúhelníku? My si můžeme každý čtyřúhelník, a nemusí to být samozřejmě jenom čtverec, každý čtyřúhelník si můžeme rozdělit třeba takto na dva trojúhelníky. A v každém trojúhelníku je 180 stupňů. Takže tady je součet vnitřních úhlů 180 stupňů. Tady v tom je 180 stupňů. Takže dohromady v tom čtyřúhelníku je 180 a 180, neboli 360 stupňů. Takže tady v tom čtyřúhelníku jsou všechny vnitřní úhly, dohromady tvoří 360 stupňů. V trojúhelníku to bylo 180 stupňů. Jo? Takže když známe 3, tak je sečteme a ten čtvrtý dopočítáme do 360 stupňů. Takže sečteme si tady těch 70 plus 110, 70 stupňů plus 110 stupňů plus ten třetí 60 stupňů, to bude dohromady kolik? Tady je 180 a 60 je 240 stupňů. A ten poslední gamma musí být do 360, takže od 360 si odečtu tam ty tři dohromady a dostaneme kolik? 120 stupňů. Takže tady bude odpověď 120 stupňů. Tak, máme tři útvary a jdeme ještě na další tři úkoly. To budou nějaké úhly vedlejší a vrcholové. Tak máme tady další tři úkoly, tentokrát jednoduchoučké. Na tom by neměl nikdo ztratit žádné body. Takže zase ty červeně vyznačené úhly máte dopočítat. Zkuste si to promyslet beze mě, stopněte videjko. No a já to jdu teďka s vámi zkontrolovat. Takže tady máme tuhle situaci. Tohle je přímka
A tyto dva úhly víme, že se nazývají vedlejší. Těch 42 stupňů a alfa jsou takzvané vedlejší úhly, jakože jsou vedle sebe takhle poskládané. No a kolik mají dohromady vedlejší úhly? Mají dohromady 180 stupňů. To by byl tady ten velký úhel, zvaný taky někdy přímý. Takže alfa je vlastně zbytek do 180 k těm 42. Takže krásně spočítáme, alfa rovná se, 180 jsou dohromady, odečteme 42, takže máme kolik? 138 stupňů. Až budete v písemce počítat, tak taky nezapomeňte, ať neuděláte chybu v tom počítání. 138 stupňů. Tady ty dva úhly mají společný vrchol, tohle jsou přímky, to znamená, že jim taky někdy říkáme vrcholové úhly. No a krásně vidíme z obrázku, že ty dva vrcholové úhly jsou stejně velké, takže tady nic nepočítáme a rovnou píšeme, že beta je taky 34 stupňů. Poslední obrázek tady vlastně představuje tady tu situaci doplněnou ještě o ty další dva vrcholové úhly, to znamená, že máme tady 140, no a proti němu je vrcholový úhel beta, ale vždycky tady ještě vedlejší úhel alfa nebo vedlejší úhel gamma. Takže jak spočítáme? No nejrychleji bude který? Nejrychleji bude ten naproti, ten vrcholový, ten musí být stejný, že jo? 140 a naproti je vrcholový beta taky 140 stupňů. Takže beta rovná se 140 stupňů, spočítáme rychle. No a třeba alfa nebo gamma dopočítáme zase do 180, protože tady víme, že tady ty dva takhle krásně tvoří dohromady 180 stupňů, protože jsou vedlejší. Takže alfa bude těch 180 stupňů minus těch 140. A to nám vychází jako 40 stupňů, to je alfa, a gamma je naproti vrcholový, tak musí být taky 40 stupňů. Gamma rovná se 40 stupňů. Takže máme 140 beta, 40 alfa, 40 gamma. Kdybychom to posčítali, 140 a 40 je 180 a 40 je 220 a ten poslední 140 je 360, plný úhel do kolečka pěkně. Tak. A dáme si tam ještě dva úkoly a budeme mít hotovo. Takže máme tady poslední úkoly, které vás potkají v té prověrce. To je taková ta situace, když jsou dvě rovnoběžné přímky a ty jsou protnuté, jsou přeťaté nějakou třetí přímkou. A tady potom vznikají různé dvojce stejných úhlů. Vždycky jsou nějaké ostré a nějaké tupé. Takže třeba vezmu to takhle třeba zeleně, tak dejme tomu tady k tomu ostrému úhlu. Určitě vidíte, že tady máme stejně velký ostrý úhel. Je na stejné straně té přímky, to znamená, tady ty dva úhly se nazývají úhly souhlasné, jsou stejně velké. Takže ty zelené jsou souhlasné. A samozřejmě bychom tam taky našli souhlasné úhly, ty jsou ostré i tupé, že? Třeba tady k tomu úhlu. Já udělám třeba takhle. Tady k tomu úhlu bychom našli souhlasný úhel. Tady stejně velký a tupý. Ale my tam taky najdeme jiné dvojce stejných úhlů. Já když si tady třeba vezmu ještě jednou tady ten úhel, takhle. Tak já k němu můžu najít stejně velký úhel na té druhé straně té přímky. Tady ten je na téhle straně od přímky a tady ten je na téhle straně od této přímky. To znamená, jsou stejně velké, ostré, ale říká se jim střídavé. No to, co pro vás je důležité tady v té prověrce je vědět, že vždycky ty ostré úhly jsou stejně velké a ty tupé jsou stejně velké. Takže když máte potom takovýhle úkol tady, tohleto, a máte tady napsáno, že tento úhel je 50 stupňů a já chci tento úhel alfa. Já vidím evidentně, že tady ten je ostrý, tady ten je tupý, takže to nemůže být stejně velké. No tak si tady k těm 50 stupňům dopočítám
třeba tento úhel tady, protože 50 a tady ten je 180, tak 180 bez 50, tady ten bude 130 stupňů. No a těch 130 stupňů, ten tupý úhel, musí být i tento tupý úhel. Jsou teda z rovinka střídavé, to je celkem jedno, jestli střídavé nebo souhlasné, ale jsou to ty dva stejné tupé úhly. Takže tady bychom pak napsali, že alfa se rovná 130 stupňů. No a u toho posledního obrázku, tady máme označený tento úhel 130 stupňů, pak je tady nějaký úhel, tento je tupý a tady ten je taky tupý. To znamená, když jsou oba tupé, tak musí být stejně velké. To znamená, že tady bychom našli vlastně dvojici stejných střídavých úhlů a rovnou píšeme bez počítání, že tady ten alfa je taky 130 stupňů. Jo, protože to jsou dva tupé úhly. Jinak bychom samozřejmě byli schopni kterýkoliv z těch dalších úhlů dopočítávat. Tak, to je všechno tady v tom videu. Promyslete, ať písemka dopadne dobře a já vám přeju hodně úspěchu. Zatím nashledanou.